Já bych vám všem rád popřál krásné nedělní ráno, že jste se připojili na dnešní pokračování konference Open Alt. Co to vlastně je Open Alt? Je to konference, která se koná každý rok. Dříve to bylo naživo, teďka během covidu se setkáme online a na Open Alt vlastně máme různé řečníky a přednášky, které se týkají především softwaru a informačních technologií. Dnešní nedělní ráno začneme s jedním přednášejícím, který si pro nás připravil open source nástroj Tolgy. Tolgy je vlastně taková webová aplikace, která nám umožňuje překládat do různých světových jazyků. Jejím zakladatelem je právě Jan Čižmár, který sídlí v Brně, kde vyvíjí aplikaci Tolgy. A něco dalšího o tom, jak nám pomůže, jak nám ulehčuje život tato aplikace, která se zabývá lokalizací do různých světových jazyků, si již přiblížíme v dnešní první přednášce od Jana Čižmára. A tímto vám předávám slovo, je to vaše, můžete začít. A děkuji ještě jednou, děkuji všem zúčastněným, je to vaše, máte slovo. Také přeji krásné dobré ráno všem. Děkuji, že jste přivstali takhle v neděli na 9. A jdete poslouchat moji přednášku. A jak už bylo zmíněno, tak moje jméno je Jan Čižmár a se společností Tolgy vyvíjíme nástroj, který je otevřený a slouží právě pro lokalizaci webových aplikací. Takže je to zároveň webová aplikace, která slouží pro lokalizaci jiných webových aplikací. My se snažíme vlastně co nejvíc zjednodušit proces lokalizace jak vývojářům, tak překladatelům. A jde nám o to, aby vývojáři nebyli vytěžováni tásky, které souvisí s lokalizací, a naopak, aby překladatelé mohli dělat víc a případně to mohli dělat s nás. Já v té dnešní přednášce popíšu takový ten běžný proces lokalizace, se kterým se potýká vlastně každá firma, která překládá software do více jazyků než jednoho. Ukážu, jak se to dělá s tím naším nástrojem, proč je to jednodušší. Pak se na chvíli zastavím u ICU message formátu, což je docela silný formát na formátování zpráv, který vám může pomoct, i když třeba nepoužíváte náš nástroj. Je to vlastně standard Unicode, který už je poměrně starý, ale nebo jako je poměrně starší, ale je vlastně nejsilnější, který teďka existuje, a hodně firm, se kterými se třeba bavíme, ho vůbec neznají a píšou si ty věci ručně, i když nemusí, a ušetřili by tím hodně času. A potom se vrátím k tomu demu a podíváme se, jak se připravuje aplikace přeložená přes Tolgy na produkci, a ještě Tolgy porovnám s jinými nástroji. Takže teď pojďme na ten běžný lokalizační proces. A když překládám software nebo webovou aplikaci do nějakých víc jazyků, tak to, co jako vývojář musím udělat vždycky, je, že vložím do kódu té své aplikace nějaký klíč, který označuje ten překlad. Já tam třeba mám tady příklad jako homepage hello world, to znamená, že na homepage mám nějaké hello world. A ten klíč potom musím přidat do nějakých lokalizačních souborů. Buď to můžu dělat ručně, nebo to můžu dělat pomocí extrakce, kdy se projde zdrojový kód té aplikace a vyextrahují se z něho všechny texty, které se potom nahází do těch lokalizačních souborů, a pak to třeba v nějakém editoru přeložím, nebo to tam do těch souborů vložím ručně. Takhle vypadají různé druhy těch souborů, já nevím, jestli je to vidět. Tady ten nahoře je .po, to je standard get textu, který se používá hodně v PHP aplikacích, v C-čku, v Pythonu jsem to viděl a tak dál. Tohle to je JSON, ten se zase hodně používá na webu. Je to úplně banální formát, kde je tam prostě klíč, hodnota v tom daném jazyku. A pak tedy ten Excelif formát, což je na bázi XML, který... Ano, já vás přeruším. Taky jsem si všiml, že asi vidím, že sdílíte obrazovku, ale my nevidíme ty slidy. Jestli mluvíte ke slidům teďka? Aha, já mluvím ke slidům. Vidíme tam pořád to open source lokalizace teďka pořád. Aha, tak dobrý, tak teďka... Nevím, čím je chyba. Tak jo, já jsem totiž nezděl obrazovku. Tak jo, takhle, aha, už něco vidíme, už něco vidíme. Tak já se vrátím v tom slajdu jenom o jeden pár, ty ostatní jsou jako nuda.
Jo, tak tady jsem měl to vytvoření klíče, kde mám to Hello World, a to je tak všechno, co je na tom zajímavé. A tady teda jsou ty příklady těch formátů, takže tady je ten .po, to je ten gettext. S tím se možná setkáváte, pokud teda používáte C nebo Python, pak tady ten JSON, kde mám klíč hodnota v tom daném jazyce. A pak tady je xelif, který se používá právě pro export těch překladů pro třeba překladatelské agentury, hodně s tím umí pracovat různé, různé nástroje, které slouží pro překlady právě, co používají překladatelské firmy, že už to sebou nese nějaké i jako metadata o tom překladu a tak dál. Což umí i ten .po, kde třeba tam jsou v kódu reference těch překladů v kódu, ale to je překladatelům zase celkem k ničemu, protože oni jako si neotevřou nějaký soubor .c a nebudou se dívat, jako v jakém kontextu ten překlad je, takže je to fajn, že to tam je, ale vlastně nikdo moc to nepoužívá. No a potom teda, když jsem ty překlady, je to vidět. Když jsem ty překlady dostal do těch souborů, tak je musím teda přeložit do toho svého mateřského jazyka jako vývojář nebo případně do angličtiny. Musím zkontrolovat, jestli jsem to přeložil správně a jestli jsem nerozbil layout. A kvůli tomu musím třeba tu aplikaci přebuildovat nebo nějak refreshnout browser, prostě jako vždycky je tam nějaký úkon, který musím udělat, abych ty soubory nějakým způsobem jako přeloudoval a zobrazil je v tom prohlížeči. Horší problém o trochu je ještě třeba úprava existujících textů, kdy třeba běžně ze supportu přijde nějaký task, že něco je přiloženo špatně, jestli na to nějaký klient stěžuje. A teď někdo musí jít a upravit ten soubor s tou lokalizací. Největší problém na tom je vlastně najít ten klíč, protože často jako stejný překlad může víc klíčů může být přeloženo stejně, tudíž jako ten programátor musí často jít do kódu, zjistit, který ten klíč to je a upravit ho v těch lokalizačních souborech. Zase jediný, kdo tohle to může dělat, je programátor nebo někdo, kdo rozumí tomu kódu a nemůže to dělat třeba překladatel. Zase když to ten překladatel, teda programátor upravil, tak musí zkontrolovat, jestli něco nerozbil a tak dál. No a to úplně nejhorší, když necháváme ten software přeložit překladatelem, to znamená, vezmeme ty lokalizační data, pošleme je překladateli a překladatel se najednou začne ptát na hodně otázek, co se týče kontextu, protože vlastně tím, že jsme to vytáhli z toho softwaru a postali jsme mu to, tak jsme úplně odřezali jakýkoliv kontext. On má nějaké prostě klíče a hodnoty v nějakém jazyku, ale vůbec neví, kde na té stránce se nachází. No a to může vést jako k docela zajímavým problémům, kdy například může přeložit jako, třeba tady je věta he had glasses on his eyes, což se dá přeložit jako měl na očích skleničky nebo měl na očích brýle. A většinou to jako je měl na očích brýle, my jsme si tak typli, ale mohlo by to teoreticky být i měl na očích skleničky. A kdyby to tak bylo, tak to ten překladatel přeložil špatně. Stejně jako například, když máme tlačítko save, tak pravděpodobně ten překladatel to přeloží jako uložit, ale mohla to být taky bankovní aplikace a mohlo to taky být přeloženo jako ušetřit, ale on to přeložil špatně, protože neznal ten kontext. No a teda potom, co mi ten překladatel vrátí ty špatné překlady, tak já je musím zase vložit zpátky do kódu a zase si zkontrolovat, jestli to všude jako se nerozbilo, jestli se nerozbil layout a tak dále. No a to je podle mě poměrně jako hodně úkonů, který ta firma musí dělat, tak do čím víc jazyků překládá, tím víc se to komplikuje, tím méně potom jako známe ty exotické jazyky třeba a vůbec nevíme, co nám ty překladatelské agentury posílají a jestli je to v pořádku. A my se vlastně snažíme vyvinout nástroj, který umožní dělat co nejméně těch tásků spojených s překladatelstvím vývojářům, tak aby nemuseli hledat ty klíče v tom kódu a nemuseli se starat o tom, jestli to ti překladatelé přeložili správně, a naopak se snažíme poskytnout kontext těm překladatelům. A aby to přeložili správně, aby zase nemuseli jako si importovat nějaké vyexportované překlady do svých nástrojů a ty zase posílat zpátky. A na to, aby jsme toho docílili, tak vyvíjíme nástroj,
který se to má to všechno jako vyřešit. A já ukážu teda tady takový jednoduchý příklad, kde mám nějakou to-do aplikaci, která je napsaná v Reactu. Je to úplně prostě banální aplikace, kde mám nějaký nadpis, podnadpis, umožní mi to přidat nový úkol, tak třeba udělat přednášku, který můžu přidat, můžu ho smazat. Je tady nějaký indikátor, kolik je tady těch úkolů. Já v tom projektu už mám zaintegrováno Tolgy, takže když chci něco přeložit, tak podržím Alt. To je fajn, protože jsme na konferenci Open Alt, takže Alt se k tomu hodí. A když držím Alt a jezdím přes ty přeložené texty, tak se mi podbarví. A já můžu kliknout na ten text a vyskočí mi DevTools, které mi umožní ten text okamžitě změnit. Takže když se mi to v češtině nelíbí a chci, aby to byly moje bezva úkoly a nejenom úkoly, tak to updatenu a rovnou to tam mám. Nemusel jsem nic moc jako editovat, nemusel jsem extrahovat žádné lokalizační texty prostě z kódu, prostě jsem klikl a mám je tam. Funguje to tak, že máme nějakou platformu, která vypadá zhruba takhle, kde jsou všechny ty překlady uloženy. Tady si je můžu vlastně v rámci webové aplikace editovat všechny dohromady. A když jsem to změnil v té Reacti aplikaci, kterou si vyvíjím, tak se mi to změnilo i v té platformě. Tudíž ve vývojovém modu se všechny ty překlady stahují z restového API té platformy a v produkčním modu si je vyexportuju a používají se staticky, tak aby se to nemuselo tahat jako nějak zvenku a nespomalovalo to běh té aplikace. Co ještě můžu udělat, když chci poskytnout překladatelům kontext, je, že v rámci té aplikace, kterou si vyvíjím, tak můžu tady kliknout na tlačítko foťáčku, ta aplikace se mi vyfotí a když to uložím, tak v rámci té platformy potom vidím ty screenshoty a jako překladatel si je můžu prohlédnout a vím, kde se ten text na té stránce nachází, díky čemuž potom můžu přesně přeložit ten daný text. A nemůže vzniknout nějaký problém s tím, že jsem nevěděl, kde ten text se nachází a proto jsem si třeba musel něco typnout nebo jsem mohl dojít k nějakému špatnému překladu. Tak to je vlastně ten základ toho, co my děláme. Vlastně mimo to, že vyvíjíme platformu, ve které si můžete ty překlady editovat, vyvíjíme i ty DevTools, což je vlastně tady tohle, kdy si ty překlady můžete i editovat v rámci té aplikace. Já teď ukážu, jakým způsobem se ta celá věc integruje do projektu, protože to není nic složitého. Já mám teda aplikaci v Reactu, je to ta to-do aplikace. A jediné, co musím udělat pro to, abych to zaintegroval do projektu, tak je, že si musím nainstalovat tady ty Tolgy React a Tolgy UI balíčky. A následně potom musím obalit ten kód té aplikace tady tím Tolgy providerem, kde právě předám URL toho API a API klíč a přidám konstruktor těch DevTools, který si naimportuju z toho balíčku Tolgy UI a díky tomu potom můžu in context překládat. Když potom chci vložit nějaký překlad, tak vlezu do té aplikace a do toho kódu té aplikace a prostě přidám tady nějakou komponentu T, která mi ten překlad umožní. Tak já tady pro ukázku přidám nový překlad. Je to třeba speech world. A když ho potom v té aplikaci budu chtít přeložit, tak na něho kliknu s Altem a mám prostě přeloženo. Takže abych přidal nový překlad, tak já vlastně vůbec nemusím editovat žádné soubory z překlady a prostě ho vytvořím přes to UI a nestrácel jsem s tím vůbec žádný čas. My třeba, když jsme dřív vyvíjeli nějaký software, který byl přeložený do více jazyků, tak nejčastější chyba, která od vývoje šla, bylo, že vývojáři nepřidávali překlady. Takže když tam začne být třeba hodně formulářů a tak jako mě jako softwarového vývojáře nikdy jako nebavilo
přidávat ty překlady, protože to byla vlastně nejdůležitější část celého toho vývoje. A proto se na to často zapomínalo. Pak si na produkci dostávali části, které nebyly přeloženy. Byl to celkem problém. Takhle mě to vlastně vůbec nebolí, protože si v té aplikaci můžu přímo kliknout a změnit to na místě. O něco zajímavější problém, který u těch překladů nastává, je právě, když třeba chci přeložit nějaký parametr, nebo když chci do těch překladů vložit nějaký parametr. A já budu třeba chtít vypsat text podle toho, kolik je tady lidí. Takže já pojmenuji ten překlad people count a předám mu parametr. Count, který bude 5. Já budu chtít říct, že je tady 5 lidí. Přidal jsem teda klíč a přidal jsem tomu překladu parametr count 5. Abych něco takového přeložil, tak potom zase můžu v té aplikaci kliknout a říct v angličtině here are ten parametr count a people. V angličtině řeknu, je tu count lidí. Tak, tam create a mám přeloženo. Vidím, že v angličtině je tu 5 lidí, v češtině je tu taky 5 lidí, takže je všechno bezva. Tohle bylo docela základní, ale problém nastane, když tam dám třeba do toho parametru dám třeba hodnotu 1. Když jsem dal hodnotu 1 a teď, když se vrátím do té aplikace, tak vidím, že tady mám here are one people, což je špatně. Já chci říct here is one person. A to je právě jeden z problémů, na které docela rychle narazíme, když začneme si třeba psát vlastní tu lokalizační knihovnu, nebo když nepoužíváme ten ICU message formát. Protože ten velmi pěkně řeší tady tu problematiku, umožňuje nám různě formovat ty zprávy na základě hodnot těch parametrů. On dokáže vypisovat jinou formu na základě, když mám nějaký plurál, to znamená, mám tam, tady je třeba příklad, že mám nějaký dog count, to znamená nějaký počet psů, a potřebuji vypsat jako různou variantu v případě, že je tam různý počet psů. A my tady to stejné vlastně potřebujeme udělat v případě těch našich lidí, které jsme tady vypsali. A ta naše platforma proto má docela pěknou podporu, kdy já můžu... Já můžu říct, že to číslo, že to count je plural, a že chci vypisovat různé hodnoty na základě hodnoty toho count. Takže já chci říct, že když je to, když je tam jeden člověk, tak chci říct here is one person. A chci říct, že když je tam jakýkoliv jiný počet lidí, tak chci říct, že here are to číslo, ten hashtag znamená, že vypisuju ten samotný parametr a people. Tady na pravo si vlastně edituju ten kód a nalevo vidím výsledek, takže vidím, že v případě, že jsem dal other, rovnou se mi tady hodí nějaký example, abych viděl, že se to všechno pěkně vypsalo a mám vlastně dokonalý překlad. Vidím, že pro jedna je to here is one person, pro jakýkoliv jiný počet je to here are ten people a jsem spokojen. Takže dávám uložit, můžu si podívat do té serverové aplikace, jak to dopadlo a vidím, že teďka pro jedničku to mám správně. Když v té aplikaci tam vložím jakékoliv jiné číslo, tak se to vypíše zase. Tak jsem to možná jak spletl. Jo, tak to bylo divné. A jak to uložilo? Jo.
Jo. Když to mám DR 5 people a tím pádem vidím, že to mám v pořádku. Teď byste jako mohli namítnout, že to se dá napsat celkem jednoduše pomocí nějakých ifů a elseů. Prostě řeknu, že pokud jako jeden, tak tam vypíšu jiný string než pro dva, no pro jakoukoliv jinou hodnotu. To je pravda, ale jak začnete překládat do víc jazyků, tak narazíte na to, že ne všechny jazyky to mají takhle jednoduché. Těch forem plurálu může být víc a český jazyk je barvitý a krásný a už u něj narazíte na to, že těch forem jako potřebuje, že ty formy potřebujete rovnou 4. A já jsem si to přechystal, abych to nemusel psát. Jako jsem vrazím. A třeba zajímavé na češtině je, že když máte mezi 2 a 4 lidmi, tak potřebujete úplně jinou formu, než pro jakýkoliv jiný počet lidí. Takže když máte 2, tak nemůžete říct, je tu 2 lidi, ale musíte říct, jsou tu 2 lidé. A v takovém případě právě ICU message formát má tady to slovíčko few, které pro češtinu je definováno tak, že pokud je to mezi 2 a 4, tak vypíše tady tuto formu. Třeba arabština má těch forem 6, tam musíte využít úplně všechny, takže tam je to ještě komplikovanější a když si to budete psát pomocí ifu a elseu, tak vám vznikne poměrně jako hodně velké množství kombinací, které budete v tom kódu nějak duplikovat a nebude to nakonec úplně pěkné. Takže ICU message formát je něco, co můžete používat a nemusíte vlastně používat ani ten náš nástroj. Je to řešení, které je jako úplně zdarma a pokrývá to velkou většinu těch problémů, které vznikají právě s tím, že potřebujete formátovat různé texty v různých jazycích. Ještě ukážu jeden příklad s datumem, protože často při vývoji firmy řeší to, že potřebují v různých jazycích vypisovat třeba datum jinak. Já vám třeba vytvořím klíč, který bude říkat, co je dneska za den. Když já řeknu, že mám nějaký parametr date, dám tam třeba today is date a řeknu, že ten parametr je typu date, tak se mi to v angličtině vypíše správně. Jo, rovnou mám takové to anglické datum. V případě, že to vypisuju v češtině, tak mám zase české datum. Což je fajn. A třeba ještě můžu jako to víc komplikovat a můžu říct, že chci vypsat jenom den v týdnu. A díky tady tomu, tomu se říká skeleton, jako tady to dvojtečka, dvojtečka e, tak to znamená vypiš jenom den v týdnu. A takhle snadno se vlastně, takhle si vlastně snadno můžu někoho formátovat ty zprávy, aniž bych musel napsat nějaký řádek kódu, který bude z toho textu nebo z toho data nějak vyparsovávat prostě den v týdnu a můžu předtím hodně usnadnit práci. Takže to je k ICU message formátu, pokud ho neznáte nebo si píšete ty věci sami, tak velmi doporučuji se s ním seznámit, už vám to ušetří dost práce. A dají se s tím dělat ještě takovéhle složené různé věci, kdy vy třeba můžete říct, že chcete vypisovat různé formy, které si sami definujete na základě přesné hodnoty toho parametru. Takže když máte třeba nějaké pohlaví, už teda v dnešní době by se tak asi jako nemělo dělat, ale tady je order, takže je to v pořádku. Tak můžete říct, že pro nějaké pohlaví chcete vypsat tady tuto věc a zase vevnitř té formy můžete mít ještě ten plurál a můžete takhle kombinovat. Takže můžete dojít vlastně úplně, jako vždy dojdete k nějakému řešení. Není to, že by vás ten formát nějak limitoval. Což například u toho getText formátu, u toho tečka po, to narazíte hnedka, když potřebujete vypsat dva parametry, které jsou plurál v jedné větě, tak to ten formát třeba už neumí. Já se ještě vrátím k tomu demo, kdy ještě ukážu, jak se ta aplikace připraví na produkci, v případě, že ji chcete dát na produkci, tak úplně nechcete, aby vám lidi, jako když vystavíte aplikaci na internet, tak aby vám tam měnili ty překlady za běhu, aby vám šahali o těch překladů, tak to jako nechcete a zároveň nechcete, aby to bylo pomalé, aby to právě tahalo ty překlady z nějakého toho restového API. Takže proto musíte udělat to, že
z té platformy si ty překlady můžete vyexportovat a nahrát je jako statické soubory do kódu té aplikace, nebo prostě musíte je poskytnout s tou aplikací v tom produkčním modu, protože nechcete jako nechcete poskytovat ten API klíč, který opravňuje tu aplikaci, aby umožňovala změnit ty překlady v tom vývojovém módu. Takže abych se dostal do produkčního módu, tak já tady ten API klíč zakomentuju a já tady na to používám tady ty environmentální property, ale teďka jsem to zakomentoval, aby jsem to demonstroval rychleji. A pak si poskytnu ta data přímo v té aplikaci, já si je tady nakopíruju do adresáře i18, který si tady vytvořím. A tam je nakopíruju. Řeknu, že pro anglický překlad to chci překlady z toho anglického. Užijem na to dynamické importy a v případě češtiny teda chci použít český JSON. Dynamické importy používám, protože ne vždy chceme mít v rámci té aplikace přibaleny všechny překlady, protože všichni uživatelé nepotřebují všechny překlady, potřebují jenom ty v tom svém jazyce. Díky těm dynamickým importům se ty překlady naštou až v momentě, kdy jsou potřeba. Takže nestahují se všem uživatelům všechny jazykové mutace. Je to dělat jinak, je to popsáno v dokumentaci, ale tohle je taková základní cesta pro ty webové aplikace, které nepotřebují SEO nebo SSR. A teďka, když jsem to udělal, tak můžu ukázat, že v té webové aplikaci, mám tady, kde mám ty překlady všechny napažené, ale už je nemůžu překládat, takže když teďka držím Alt, tak už se mi nic nepodbarvuje. A ty překlady se načítají z těch statických souborů a nenačítají se z toho API, takže je to v produkci rychlejší, nikdo nemůže nic změnit. Jak už jsem popisoval, tak ta architektura funguje teda tak, že mám nějaké restové API a z toho to restové API volá jak ta webová aplikace, tady ta platforma pro tu správu překladů, tak to restové API volají ty integrační knihovny, které jsou integrovány do těch aplikací, které si vyvíjíte. Takže třeba tady ta moje React aplikace má právě v sobě Total.js SDK, které volá to restové API a stahuje si z něho ty překlady v vývojovém módu. V produkčním módu jsou potom použity ty vyexportované. Já jsem možná ještě nezmínil, že ty překlady se dají ještě, že to nemusím jako exportovat ručně, ale můžu si to vyexportovat pomocí volání nějakého API callu zase, takže si to můžu udělat i v nějakém CI nástroji. Nemusím to samozřejmě dělat ručně, my to třeba děláme při buildu. Když se ta aplikace releaseuje, tak se vždycky stáhnou ty překlady a není potřeba, aby ti vývojáři to třeba dělali ručně nebo něco takového. Jo, aha, tady jsou nějaké dotazy, já jsem je nečetl. Tak já to zodpovím na konci, jestli to teda nevadí. A jo, jak si můžu nasadit tu platformu? Můžu si ji nasadit buď to lokálně, takže si zavolám tady nějaký příkaz Docker run a ten mi pustí tu aplikaci ve vývojovém režimu. Já potom, teda ten mi pustí tu aplikaci, tu platformu a já si potom v ní můžu překladat, aniž bych tam měl nějakou autentizaci, takže se hnedka dostávám do nějakého prostředí, ve kterém si můžu hned překládat a nemusím to nějak složitě konfigurovat. Pokud si to chcete třeba nasadit na nějaké vlastní infrastruktuře a chcete to mít jako sdílet to v týmu, a tak je potom dobré použít tady předpřipravený soubor Docker Compose, který my tady máme v dokumentaci popsán. Tady. A z toho vyjít a potom si ho můžete pomocí tady konfiguračních
přepínačů nastavovat tak, aby vám vyhovoval. Pokud nechcete dělat ani jedno, můžete použít TouchG Cloud, tam se můžete zaregistrovat a můžete si překládat v rámci platformy nasazené u nás. Co se týče budoucnosti, tak v budoucnosti ještě chceme dopsat takové ty překladatelské nástroje, jako jsou glosáře, překladová paměť, automatické překlady, které potom jako budou usnadňovat ten samotný proces překládání v té platformě. Zároveň potom do budoucna chceme zavést i podporu mobilních a desktopových aplikací a chceme vyvinout pluginy do integrovaných prostředí a hlavně nástrojů pro designování, jako je Figma, tak aby si i designéři mohli předávat ty překlady a teda mohli přidávat překlady a vývojáři potom ty překlady mohli jenom používat a už je tam nemuseli přidávat sami. Je to teda napsané v Kotlinu a ve Spring Bootu. Na backendu používáme Postgre na produkci a frontend máme napsaný v TypeScriptu, Reactu a Material UI a na samotné nasazení používáme Docker a Kubernetes. Abych to náš nástroj porovnal s nějakými ostatními, co jsou na trhu, tak na trhu existuje řada proprietárních nástrojů, jsou to teda spíš platformy, které se nezaměřují na tu in-context lokalizaci tím způsobem, jakým se na ní zaměřujeme my. Takže nevyvíjí ty SDKčka pro ty JavaScriptové frameworky a vlastně jsou to platformy, které se starají spíš o tu překladatelskou část. Možná znáte Crowdin, ten hodně cílí na open source projekty, ale sám open source není. Localize je potom takový velmi progresivní moderní nástroj jako s velmi silným marketingem, takže hodně velkých firm jako Revolut ho používají třeba teďka. Ale zase není open source, je velmi drahý, neumí in-context lokalizaci. A stejně tak Phrase. A je jich hodně, co se týče open source nástrojů, tak je tady český Weblade. Ten se soustředí spíš na práci s Gitem. Zase nedělá tu in-context lokalizaci. To spíš právě nástroj pro překladatele a pro překládání už těch vyexportovaných textů, které se dají potom nějakým způsobem pushovat do Gitu a různě s tím Gitem pracovat. A pak je Pontoon, který je od Mozilla a Mozilla si pomocí něho překládá svůj software. Je to taky otevřený nástroj, ale zase taky neumí ten in-context. Takže my v porovnání s těmi ostatními nástroji se víc soustředíme na tu in-context lokalizaci a ne tolik na to překladatelství, což my chceme udělat až v budoucnu. Tak přednášce teda všechno. Pokud se vám to líbí a chcete si to vyzkoušet, tak dokumentaci najdete na toolg.io. Pokud byste mě chtěli napsat s nějakým feedbackem nebo se na cokoliv zeptat nebo pomoct s integrací do vašeho softwaru, tak mi napište, já vám rád pomůžu. A budem hrozně rádi za to, když nám ostárujete naše projekty na GitHubu nebo budete nějakým způsobem kontributovat. Ten server, ta webová platforma je na github.com/toolg/server a jinak ty javascriptové SDKčka jsou v toolg/toolg.js. A kdybyste se chtěli podívat na ty slajdy, tak dole je ještě odkaz. Tak jo, děkuju moc a teďka zodpovím ty otázky a případně, jestli máte nějaké další, tak se klidně ptejte. A tak já teda přečtu, nebo... Jo, tak to první není dotaz a to druhé je. Tak Michal Stanke se ptá, jestli je možné v aplikaci používat TOLG v development režimu spustit pro překladatele někde na serveru. Podle popisu to vypadá, že API klíč sdílený pro celou instalaci aplikace. Každý překladatel potřebuje svůj a musí aplikaci pouštět u sebe. Momentálně máte pravdu a my to řešíme. My tam chceme udělat něco, aby se do toho mohl nějakým způsobem, aby se ta aplikace dala jako z produkčního režimu nějakým způsobem přepnout do té vývojové. V současnosti spíš počítáme s tím, že vy to tomu překladateli nějakým způsobem nasadíte a vytvoříte mu jeho vlastní API klíč, který mu po přeložení třeba zrušíte, nebo že mu uděláte nějakou instanci, která je třeba v nějaké VPN nebo za heslem, tak aby se k tomu nedostal nikdo jiný, než ten, kdo skutečně má v té aplikaci překládat. Ale jako vnímáme to jako problém, takže tohle budeme řešit. No.
a řešit to, to půjde. Děkuji za přednášku. Vypadá to, že nemáme žádný další dotazy, takže jestli už nemáte něco na srdci, ať už náš řečník, anebo nějaké další otázky naše publikum, tak moc děkuji za přednášku. Také moc děkuji.